Dobrý den. Dobrý den. A tím končím s češtinou, protože víc už toho neumím. A umím teda si ještě objednat kávu a pivo. Jsem velmi rád, že jsem zase zpátky v České republice a že se s vámi mohu teď pobavit o tomto návrhu a o tom, co ten návrh znamená pro budoucnost. Takže já začnu tím, že si proberu těchto 10 bodů, které jsem si připravil na slajdu. Chtěl bych je tedy projít jeden po druhém a chci říct, že COPPA a COGECA v den, kdy komise představila svůj návrh pro návrh dalšího rozpočtu, tak my jsme již ten stejný den vyjádřili velké znepokojení nad tímto návrhem rozpočtu, především co se týče společné zemědělské politiky. Všichni víte, že ve své řeči před parlamentem komisař Hötinger zmínil celkové snížení o 5%. A s tím, že přímé platby se sníží o 4%. A samozřejmě všechno není tak, jak by se na první pohled zdálo. A co je zajímavé, je, že spousta lidí v Bruselu se pokusili propočítat tak, jako Evropská komise, a nikdo se nedostal ani blízko těm číslům Evropské komise. Možná by to šlo vysvětlit nedostatkem základních vstupních údajů. A musím říct, že Evropská komise si tady zase udělala velmi dobré PR. Čísla, která byla prezentována, byla propočítána v běžných cenách. To znamená, že neberou v úvahu efekt inflace. Samozřejmě takhle se věci dnes dělají, ale my, jako COPPA a COGECA, ve svých debatách a ve svém postoji, který jsme přijali na konci dubna, jasně požadujeme, aby Evropská komise přišla s návrhem, který by udržel rozpočet v stálých cenách. Tak, aby byl zohlednil dopad inflace po celou tu dobu do roku 2027. Samozřejmě to se nestalo. A my se o tom teď dál bavíme s radou a doufejme, že před nadcházejícími evropskými volbami dojde k nějakému rozhodnutí. Co to ale znamená? Už jsme viděli několik grafů a já vám je zase ukážu. Jasně vidíme, že rozpočet stále klesá až na tuto hranici, dokonce pod hranici 0,3% HDP. A toto není jediná situace, které čelíme. Jak jsme sledovali reakce z různých členských států, tak vidíme, že vidíme snížení o 5%. A já teď pracuji s čísly Evropské komise. Vidíme, že celkem se politika sníží o 5%, přímé platby o 4%. Jiná tržní opatření poklesnou o 5%, ale co nám komise v té době neřekla,
je snížení rozpočtu pro rozvoj venkova. A jednoduchá matematika nám říká, že když se to celkově sníží o 5% přímé platby, o 4%, tak v rozvoji venkova ten pokles bude větší. Jednak proto, že se snižuje kofinancování ze strany Evropské komise s tím, že bychom se měli dostat na stejnou úroveň jako ostatní fondy, jako kohezní fondy. A zároveň vidíme celkové snížení rozpočtu v druhém pilíři. Komisař Hogan, naposledy, co jsem se díval, tak, a to bylo před 10 dny, tak on před pár dny přiznal, že pro rozvoj venkova se ten rozpočet sníží asi o 15%, což je hodně. A jaká je tedy ta první reakce členských států? A já zde mohu se s vámi podělit o několik přímých reakcí, kterých jsem já sám viděl. To znamená tedy, že členské státy přesouvají peníze z prvního do druhého pilíře. A co tedy potom plyne z toho návrhu Evropské komise? Já vám k tomu se ještě později vrátím ve své prezentaci. Pokud využijete tedy potenciál pro převod peněz z jednoho pilíře do druhého, a to se může týkat až 30% těch peněz a tohle nemůžeme přehlédnout. To musíme vzít jasně v potaz. Zjednodušení. Pro naši společnost je zjednodušení klíčem řadu let. A také se týkalo už poslední reformy. Pohybujeme se a pokaždé s každou další reformou se dostáváme do situace, že kdy to vede k stále větší komplexnosti. A když se podíváme na tento konkrétní návrh, tak to nepovažujeme vůbec za zjednodušení. Já bych řekl, že se jen tak přehazují horkou bramboru. To znamená, že komise, která je hodně kritizována za byrokracii, říká, dobře, my vám teď představíme tyhle ty cíle a vy si s nimi dělejte, co chcete. A věřte mi, že tohle povede, a já se k tomu vrátím za pár minut, že ztratíme ten aspekt té společné politiky. Protože když každý členský stát si vyvine svůj vlastní strategický plán, budou mít své vlastní možnosti a vlastní volby a nejpravděpodobněji tyhle volby budou různé, budou se od sebe odlišovat. Takže samozřejmě uvidíme pouze, jak moc se budou odlišovat, až všech 27 členských států a všech těch strategických plánů bude schváleno. Také si děláme starosti se zavedením v prvním pilíři, se zavedením dobrovolných opatření, takzvaných ekoschémat. A budeme potřebovat, aby byly jasně podmíněny. To znamená, že zemědělci budou muset dělat více. Nemáme nic proti tomu, aby se dělalo více pro životní prostředí a klimatické změny, ale dělat více a dostávat za to méně peněz, to je samozřejmě úplně jiný příběh. A nezapomeňte, že v současné době průměrný příjem v zemědělství je asi 46,5%, když to srovnáte s dalšími sektory odvětvími ekonomiky. Takže jak po nás vůbec někdo může chtít, abychom dělali ještě více? Zatímco dostaneme méně peněz. A v této situaci, kdy trhy
nefungují optimálně. Další věc. S těmito prvky, které jsou tedy ponechány na rozhodnutí členských států, tak vytvoření dobrých environmentálních podmínek může být složité a také může vygenerovat další náklady pro zemědělce. A to vůbec nehovořím o možnostech členských států, aby různě improvizovali a ještě dělali více, než je třeba a dělali jen to jisté. Nicméně já nechci být úplný pesimista. Je tu řada věcí, o kterých mohu říct, jsou pozitivní. Například používání technologií, satelitních technologií, které budou moci nahradit různé kontroly na místě. A doufám, že tohle se skutečně realizuje a bude to znamenat zmenšení z byrokracie. Teď bych se rád podíval na renacionalizaci. Jak už jsem řekl, členské státy dostanou možnost navrhnout vlastní strategické plány SZP. A jak už jsem také řekl, existuje zde potenciál, že vzniknou výrazné rozdíly v rámci Evropské unie. A co uvidíme, je, že členské státy budou zodpovědné za definice celé řady věcí. Například, co je zemědělská oblast, definice, kdo je skutečný zemědělec. Už jsme viděli v současné reformě, jaké byly problémy s definicí aktivního zemědělce. A teď definice skutečného zemědělce? Nechci si to představovat. Nebude to jednodušší. Potom to jsou věci, které se týkají například velikosti plochy, která je, kdy člověk může dostat dotaci. Potom například, kolik peněz můžete dát do prvního pilíře nebo do druhého pilíře a jaké jsou možnosti ty peníze přesměrovávat. Dále se také domníváme, že je velmi důležité pochopit, nebo si uvědomit, že hovoříme o jednom strategickém plánu pro každou zemi, pro každý členský stát. Když se podíváme na Evropu, budou zde země, pro které to bude velmi složité. Podívejme se například na Španělsko. Španělsko je samozřejmě formálně království, ale má 17 autonomních oblastí. A stupeň autonomie je mnohem vyšší než například v Německu. Takže, když budete chtít mít jeden strategický plán pro Španělsko, budete muset uvažovat o strategickém plánu pro tu celou zemi, ale také budete tam mít ještě doplňky 17 dalších autonomních oblastí. A potom je budete muset dát nějak dohromady, aby tvořili celek a mohli být prezentovány jako jeden strategický plán. Příští týden budu hovořit se zástupci jednotlivých členských států, zástupců vlád, a budeme hovořit o těchto strategických plánech. A já se budu ptát, jak dlouho vám to minule trvalo, abyste přišli s národním plánem pro rozvoj venkova. A to hovoříme pouze o části toho, co bude třeba udělat. Takže to je totiž část druhého pilíře. Teď se bavíme pouze o první pilíři. A s obtížnostmi, s problémy mi lidé už v minulosti řekli, že jim to trvalo zhruba rok. Možná i o něco déle. Takže když si uvědomíme, že strategické plány do budoucna budou obsahovat první i druhý pilíř. Samozřejmě komise řekla, že nebude vyžadovat
aby ty plány byly tak komplikované, jako jsou v současnosti v druhém pilíři. To je ale detail. Co my vidíme, je, že zhruba musíme počítat jeden rok na to, aby bylo možné tyto plány, strategické plány vypracovat. A potom komise také naznačila, že bude trvat zhruba 8 měsíců komisi, aby rozhodla, to znamená schválila ty jednotlivé strategické plány. Ale znamená to také, že když komise bude analyzovat tyto návrhy a když přijde nějaká žádost o další informace, o nějaké doplnění, tak ta procedura se zase zastaví a potom zase se znovu rozjede. Takže v praxi to bude trvat minimálně jeden rok, aby tohle komise zvládla. Takže tu už máme dva roky. A poté, co tohle bude schváleno, tak potom členský stát musí samozřejmě tu strategii také implementovat. A musí implementovat takovým způsobem, aby kdykoliv, kdy tam bude nějaká lhuta pro žádosti, to znamená, řekněme, někdy v březnu, aby ty finance už byly připravené pro zemědělce, aby je mohli používat. Takže buďme realističtí. Bude to skutečně trvat dost dlouho na ten krok, na tu tranzici, když dojde k nějakému rozhodnutí a kdy dojde ke skutečné realizaci. To znamená, kdy bude moct začít to další období čerpání. Takže řekněte mi cokoliv, ale netvrďte mi, že tohle je nějaké zjednodušení. Já nebudu ani mluvit o dalších podrobnostech týkajících se strategických plánů, které ještě dále obsahují. Dovolte, abych se teď zabýval novou zelenou architekturou. Ta je teď tady také novým bodem a návrhu. Greening, který už známe v dnešní době, je se tam velmi módním. A je módní, protože každý ho kritizoval z různých důvodů. Někomu se nelíbil z jednoho důvodu, z jiný z druhého důvodu. Co já můžu říct pro naši společnost, nám se greening taky moc nezamlouval. A když jsme poslední návrh se prodiskutovali a různá opatření, tak jsme si říkali, že by bylo logičtější a jednodušší a efektivnější pro zemědělce, aby mohli sami přispět s těmi environmentálními prvky. Ale skončil to jinak a skončil jsme právě s greeningem. Greening začal být kritizován okamžitě od začátku. Jakmile se s touto politikou začala, jakmile se začala implementovat. Bylo to v lednu 2015 a na konci ledna už to bylo několik členů Evropského parlamentu, kteří chtěli změnit to rozhodnutí a znovu o tom debatovat, protože greening nebyl efektivní. Mohu dále ještě dodat, že Evropská komise dokonce ještě před koncem roku 2015 Evropská komise otevřela jednání, kde začala evaluovat greening. No, podívejme se na to. Jak můžete evaluovat něco, tedy opatření, které má přispět biodiverzitě, ekologickým aktivitám? Jak můžete něco takové vyhodnocovat ani ne po roce? A jak můžete vyhodnotit, jestli to opatření bylo pozitivní, negativní nebo jaké? To není možné ani za 2 či 3 roky. Trvá to mnohem déle, pokud chcete být realističtí. A pokud chcete být také důvěryhodní. A to se týká jakéhokoliv vyhodnocování. Takže na základě těchto zkušeností, a protože komise byla kritizována z různých stran, řeklo se, dobře, tak zrušíme greening. Přijdeme s něčím novým. A něco nového? To je tahle právě nová zelená architektura. A ta bude obsahovat ekoschémata, to znamená dobrovolná opatření, na kterých zase se mohou dohodnout, nebo se mohou rozhodnout jednotlivé členské státy. A tohle je něco, proti čemu vystupujeme.
protože první pilíř nám má zaručit to, že politika bude společná. A tohle se nestane v budoucnosti. Bude to naopak přispívat k dalšímu rozdrobování společné politiky. A také to bude znamenat, že členské státy budou moci rozhodnout o implementaci jednotlivých ekoschémat v první pilíři, i když budou aplikovat agroenvironmentální opatření, která jsou běžná ve druhém pilíři a budou je tedy aplikovat i potom v prvním pilíři. Tohle je pro nás něco, co nepřijímáme. A aby se věci ještě více zkomplikovaly, tak všechny tyhle manévry mezi pilíři a přesunování peněz a mezi prvním a druhým pilířem, přesunování obálek, tak samozřejmě to také přispěje k celé řadě problémů pro samotné zemědělce. Jedna z věcí, která je složitá a pro nás skutečně těžké ji akceptovat, je, že existuje negativní seznam investic v druhém pilíři. A ten je teď prezentován v tomto návrhu. A my nevěříme, že to je něco dobrého. Co potřebujeme, je mít takový všeobecný soubor nějakých opatření. Protože chceme, aby dopad na trhy a dalších negativních opatření týkající se ekonomické udržitelnosti byl co nejmenší. A tohle je slide, který vytvořila Evropská komise a tady vidíte, jaká je situace v současné době. Greening představuje 30% přímých plateb a v budoucnosti tady ta podmíněnost zvýšená. Tady vidíte, že ten podíl těch požadavků na farmáře na zemědělce mnohem vyšší. A tady vidíte ekoschémata, která budou používat členské státy. Když dostanou peníze na ekoschémata, tak to bude podmínka, aby zemědělci dělali ještě více, aby byly na ně ještě kladeny vyšší požadavky, aby tyhle finance mohly dostat. Takže tahle zvýšená podmíněnost financí, ta se týká tohoto pilíře a nového návrhu. Takže my jasně vidíme, že situace je stále složitější a složitější. Také jsem hovořil o ohraničení výdajů v pilíři 1 a 2. Už jste slyšeli, a Martin o tom také hovořil, o dobrovolné podpoře na 10%. A já také mluvím o derogaci a já si nemyslím, že ta bude nakonec aplikována. Také víme, že tu jsou 2%, nebo 2% podíl obálek v prvním pilíři pro mladé farmáře, pro mladé zemědělce. A já myslím, že už můj předřečník také řekl, že 5%. Omlouvám se. Technologie občas nepracuje správně. Ano, už to mám. Takže 5% na program LEADER a 30% na opatření pro agroenvy klima. Ale toto neobsahuje, a to už také bylo řečeno, oblasti, které jsou znevýhodněné. A je komické, jak tohle se prezentuje, protože si to protiřečí. A protiřečí to těm elementům, těm prvkům, které byly prezentovány v dopadové studii. Co
se týče transferu mezi pilíři, tak návrh říká, že je možné převést až 15% z prvního do druhého pilíře nebo z druhého do prvního. Jak už jsem říkal, tak vzhledem ke skutečnosti, že na členské státy vidí větší tlak na druhý pilíř, tak budou určitě se snažit převádět peníze z prvního do druhého pilíře. Navíc ale členské státy mohou převést až 15% z prvního do druhého pilíře, což dohromady dává až 30%. Ale je tu ještě jeden problém. Všechny peníze, které získáme tím zastřešením, zastropováním a redistribucí, tak tyto peníze lze také převést do druhého pilíře. A to je nad rámec těch povolených procent. Takže se můžete vlastně dostat až přes 30%. Dále je tady samozřejmě i ta možnost převést 2% z prvního pilíře do druhého pro opatření, která přímo souvisí s mladými zemědělci. A nezapomínejme také, že potenciál vzniku obrovských rozdílů v nastavení národních strategických plánů je přímo v tom návrhu. A pokud se tak stane, tak věřte mi, výsledkem budou velké rozdíly mezi národními strategiemi. Jak velké ty rozdíly ale budou, to zjistíme až ve fázi, kdy se budou schvalovat strategické plány jednotlivých států. Co se týče zastropování, to už tady bylo několikrát zmiňováno. A my jako COPA a COGECA se stavíme proti. Byli jsme proti minule a jsme proti tomu i dnes. Toto není v souladu s realitou, kdy různé členské státy mají zemědělství strukturováno jinak. A já vám teď předložím určitý argument. Komise už veřejně řekla, že flexibilitu navrhují proto, že jedno řešení nemůžeme aplikovat na všechny. A to stejně tak můžeme říct i my, že jedno zastřešení nemůže být aplikováno na všechny stejně. Musíme aspoň nějak otevřít možnost, aby ti, kdo chtějí zastřešovat, to mohli udělat, ale ti, kdo nechtějí, aby to nemuseli dělat. Dávám další příklad. My jsme se podívali na čísla za Maltu. Víte, kolik na Maltu, na Maltě farmářů dostává víc jak 50 tisíc euro? Je jich 6 celkem. Je skutečně logické, abychom k Maltě přistupovali stejně jako k České republice? Já myslím, že to je naprostý nesmysl. My si tedy myslíme, že flexibilitu musíme aplikovat tak, abychom nepřehlíželi rozdíly ve struktuře zemědělství v různých evropských zemích. Pokud tedy bychom řekli, že ten strop 60 tisíc je málo, tak 100 tisíc je určitě lepší, ale podle mě to pořád není ta ideální úroveň, na kterou bychom se měli dostat, pokud by to zastřešení bylo dobrovolné. Toto podle mě ale bude také záviset na politické dohodě. Co se týče vnitřní a vnější konvergence,
My v COPPA a COGECA jsme pro vnější a vnitřní konvergenci. Já myslíme si, že přímé platby, ten rozdíl v přímých platbách by se měl snižovat. Dle tohoto návrhu Evropské komise by se ten rozdíl měl snížit o 50% do roku 2020. A to je samozřejmě zlepšení ve srovnání se stávající situací, kdy se ten rozdíl snížil pouze o 30%. Takže toto je určitě pozitivní vývoj a já tento graf přeskočím, jenom zde chci vypíchnout skutečnost, že několik členských států z toho ze vnější konvergence bude benefitovat. Bude to například moje země, Portugalsko. Ale já rozhodně zde nejsem proto, abych hájil zájmy Portugalska. Vím, že jsem, že už mluvím poměrně dlouho, takže chci to už uzavřít a chci zdůraznit, že velmi důležitý je ten časový aspekt. Komunikace nové společné zemědělské politiky byla představena 29. října, návrh finančního rámce 2. května a návrh společné zemědělské politiky 1. června. Zatím nevíme přesně, co se stane s Brexitem. Dvouleté období začalo 29. března 2007 a mělo by skončit v příští rok také v březnu. A vypadá to, že bude následovat určité přechodné období do konce roku 2020 nejspíš. A pan Barnier ale říká, že nic není dohodnuto, dokud nebude všechno dohodnuto. Takže zatím nevíme, co bude následovat. Můžeme asi ale být jisti, že příští rok budou v květnu následovat volby do Evropského parlamentu. A toto je opravdu důležitý milník. Pokud se máme dohodnout na rámcové dohodě, tak to je dohoda, kterou musí ratifikovat parlament a my ji musíme mít připravenou už na začátku příštího roku. Bavil jsem se s bulharským předsednictvím a oni opravdu chtějí na tom dál pracovat, stejně tak jako Rakousko, které bude po Bulharsku následovat. Jsou tu ale i další politické vlivy, jako politická nestabilita v několika členských zemích Evropské unie. A musíme si uvědomit, že toto rozhodnutí musí Rada učinit jednohlasně. Po evropských volbách budeme mít nový parlament, který zasedne možná někdy v červnu, červenci. Teoreticky bychom v té době měli mít také nového předsedu Evropské komise a tento člověk si začne budovat svůj tým. Nominovaní členové Evropské komise potom budou předstupovat před Evropský parlament a řekněme, že někdy v listopadu nebo v prosinci příštího roku bychom mohli mít novou Evropskou komisi. Co to tedy znamená pro společnou evropskou zemědělskou politiku? Minule nám trvalo 3 roky od představení komunikace ze strany Evropské komise k finální podobě společné zemědělské politiky. My ale si nemůžeme dovolit 3 roky o tom mluvit do voleb do Evropského parlamentu. Takže já opravdu netuším, co se stane.
ale mám pocit, že zde není dost politické vůle v Evropském parlamentu dosáhnout politické shody před volbami do Evropského parlamentu. Takový mám pocit z toho, jak poslouchám různé politické partnery v Evropské unii. Realisticky musím říct, že nevím, co to bude znamenat. Ale silně pochybuju, že se nám podaří dosáhnout nějaké dohody před jmenováním nové Evropské komise. Takže nakonec bych chtěl zhrnout mé hlavní body. Za prvé, máme velké pochybnosti o rozpočtu. My toto snižování nemůžeme, je proto pro nás nepřijatelné, pokud chceme, aby naše zemědělství vyrovnalo s klimatickými změnami a dál produkovalo potraviny. Pokud toho chceme dosáhnout, musíme mít minimálně stejně velký rozpočet jako v minulosti. Ty návrhy Evropské komise rozhodně nepředstavují nějaké zjednodušení. Přesouvání politiky na národní úroveň je pro nás velkým zdrojem pochybností. Zastřešování a vnější konvergence, to všechno jsou body, kde si děláme starosti. Takže nakonec, dámy a pánové, děkuji za pozornost.